Co Howard Carter provedl s mumií, aby se dostal ke zlatu? Jeho tým se celé dny snažil otevřít obrovský kamenný sarkofág. Uvnitř našli rakev. V ní další. A v ní další. Všechny těsně vložené jedna v druhé s minimálním místem kolem. Carter musí vyrobit speciální nástroje, aby dřevěné rakve ani intarzie nepoškodil. Nakonec objeví zlatou masku. Howard Carter je svým vynálezem ohromen a zlatou masku chce prezentovat co možná nejdříve. Zoufale se snaží vyzvednout mumii ze sarkofágu, ale kvůli pryskyřici z balzamování je přilepená k rakvi. Carter nakonec vystaví dřevěnou rakev na dva dny spalujícímu slunci. Doufá, že pryskyřice změkne a on konečně uvidí faraonovu tvář. Howard Carter mu uřízl hlavu a přitom celou mumii poškodil. Howard Carter rozřeže mumii na jednotlivé části. Myslí si, že je to nejlepší způsob, jak ukázat poklady. Až později si uvědomí, že zašel příliš daleko. Některé odříznuté části zase složil dohromady, takže poškození bylo patrné jen do jisté míry. Chtěli, aby to vypadalo, že příštím generacím zanechali tělo víceméně nepoškozené. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.